Takže čaute lidi, takže čaute lidi, vítáme vás u prvního let's play tady s Liborem. Ahoj, ahoj. Mě už možná znáte z kanálu Shix Bros, který už je momentálně neaktivní, protože se spolumajitelem jsme se jaksi chytli a já tu začínám nově s Liborem. Ahojte. Takže toto je moje hlavní postava, opět jsem přestoupil několikrát z cechu do cechu. Zvíře nemám, takže si ho hned koupím. Což mi nedošlo, zvuky jedou. Jo, zvuky jedou. Docela nahlas, tak podzemko zkusíme. Máme houbu, zkusím podzemko. Nedám ho. Byla by sranda, kdybych ho dal v let's play. Já bych ho musel krytnout minimálně 2krát. Ale ono je to docela vyrovnaný takhle, když na to koukáš. Je to vyrovnaný, akorát bys ho musel krytnout. Stačí by, nebo být musel Tak mít ještě arény. Arénka nevím. No tam už taky moc nevyhrávám, teďka mám málo HPček, nepřiměřený staty, takže moc nevyhrávám. No i když, to bych, no tak jo, to asi dám. No tak asi nevím. Aha. Já jsem skilla. Kytárku opět. Tak, jinak mám asi novou helmu od posledně, rukavice, prsten a šálu. Prostě všechno nový. Tady už mám pár věcí do věžky. Elíky, všechno mám, dám si hospodu. Dneska to bude jenom z mý hlavní postavy a z Liborový hlavní postavy. Určitě a příště už to bude z naší více postav. Tak, tady dávám slovo Liborovi. Ahojte, tohle je moje hlavní postava, mám taky skoro všechno nový, mám jeden epic, protože už jsem si obměnil zbroj, jakože, takže zkusíme arénku. Jo, zkusí. Kterou asi nedám, ale nevím, uvidíme. Že to nejde. No, tak, no, asi nevím, no. Ale jo, dám, pokud mě teďka nesundá. No, tak mě sundal, tak nic. Já vím, že mám hodně málo hápek, proto si tak trošku nakliknu staty. Jenom malinčko. Tak zkusíme podzemí, když taky nedám. Já vím, ale já bych ho musel krytnout. Aspoň 2krát. Že kouk, jo. No, a stejně ho nedám. Prostě já mám málo životů. Jo, já ho zkusím za houbu, ale stejně ho nedám. Já vím, že mám málo životů. Prostě. Já si musím počkat na gold event a pak prostě si vylepším životy. Tak teďka si dáme hospodu a asi budeme už se s vámi loučit, protože to bude všechno. Takže tímto prvním seznamovacím dílem s našima postavami se s vámi loučíme a příště se zase uvidíme u našeho nového videa, takže se mějte a čaute. Ahoj.